186 milionů korun zaplatí magistrát za budovu v pražských Holešovicích. Objekt v ulici U Pergamentky chce metropole přestavit na střední školu a v hlavním městě tak navýšit kapacity na středních školách. Jedná se o budovu, kterou chceme předpořit k tomu, aby sloužila pro 520 žáků. Předpokládáme, že bychom mohli tuto budovu předpořit za 2 až 3 roky. V případě této budovy uvažujeme o gymnáziu a mohlo by to současným kapacitám, které díky tomu, že je velký nával dětí z ostatních krajů do Prahy, tak jsou nedostatečné. Za stejným účelem pak město plánuje nakoupit ještě minimálně další 3 budovy. Je to dále budova na Praze 10, potom je to další budova na Praze 7 a potom jedna budova na Praze 5. Potom jsou budovy, které jsme prošli a zjistili jsme, že to bude poměrně dlouho trvat. Máme taky v hledáčku a řešíme, jestli se vyplatí předělání té budovy na tu školní budovu, jestli se nevyplatí postavit nějaké nové budovy úplně na nových pozemcích, ať už které máme nebo které bychom nakoupili. Odhad ceny na nákup dalších 2 budov je podle pražského radní pro školství Antonína Klecandy kolem 410 milionů korun. Problém s kapacitami škol v Praze byly kvůli velkému zájmu dětí ze Středočeského kraje i loni. Zástupci města tehdy hlásili, že na výstavbu škol chybí metropoli miliardy korun. Praha proto žádala o vytvoření státního fondu školské infrastruktury, odkud by byl rozvoj školství financován. Kristýna Svobodová, Televize Praha.